Tak já vás vítám na lekci, která je spíš než přednáškou, takovým praktickým opakováním toho, jak provádět jednotlivé operace v prostředí SPSS. Začneme nejdřív od některých základních úprav dat a posléze přejdeme k základním analytickým operacím, to znamená ke korelacím, regresní analýze a poté k analýze rozptylu společně s t-testy, to je s operacemi pro porovnávání průměru. Tak než teda se vrhneme do nějakých výpočtů, tak si připomeneme, že první, co je vhodné při práci s nějakými kvantitativními daty, je provést kontrolu dat a tu kontrolu provádíme buď graficky, anebo ve formě tabulek. Pro jednoduchost se zkusíme nejdřív podívat tady na proměnu A1A jako první meritorní proměnou v našem souboru. Její význam je, že otázka zněla, jestli je důležité pro úspěch pocházet z bohaté rodiny. Odpovědi byly od jedna podstatné až po pět celá nedůležité a osmička byl kód pro ty, co se nemohli rozhodnout. Takže zkusme si ukázat takový analytický krok. Buď bychom přes nabídku našli Analyze Descriptive Statistics a Frequencies, protože pro nominální a ordinální proměny jsou asi četnostní tabulky a ty navazující procedury ty nejužitečnější, a nebo bychom napsali přímo příkaz. Tak já využiju toho, že můžeme psát přímo příkazy, takže File New a syntax. A tady v tom příkazovém okénku teda napíšu, že bych chtěl vidět četnostní tabulku pro proměnu A1A. Když to spustíme, tak se můžeme poučit, že teda máme 1832 platných případů, dva systémové chybějící, protože prostě tam nebylo vyplněno nic. No a kdybychom chtěli dál s touto proměnou pracovat, tak nejspíš tu poslední kategorii nemůže rozhodnout, bychom vyřazovali, což je, jak jsme už předtím nahlédli, ten kód pod číslem 8, to znamená tady tu variantu bychom nadále vyloučili z analýzy. Provedeme to, ukážeme si ten dopad a provedeme to, respektive ukážeme si to dvěmi cestami. Jedna z možností je, můžu tady dvakrát poklepat na ten sloupeček levým tlačítkem nebo přepnout do View, to je úplně jedno. V každém případě přejdu teda do toho prohlížeče, konkrétně na šestý řádek a tady bych ve sloupečku Missing mohl provést definici osmičky jako chybějící hodnoty. To by byla úprava přes klikání, úprava přes příkaz by vypadala tak, že bych napsal příkaz na chybějící hodnotu, napsal bych proměnou A1A a do závorky bych vepsal tu hodnotu, se kterou tedy nechci pracovat, to znamená v mém případě osmičku. Tak ať už tak nebo tak, když ten příkaz spustíme, tak by měl se zaktivovat. To, že je aktivní, můžeme poznat tak, že když se podíváme do toho prohlížeče proměnných, tak variantu 8 máme nadefinovanou v rámci missing values. A pokud bychom znovu spustili tu četnostní tabulku, tak se můžeme podívat, že skutečně ty odpovědi nemůže rozhodnout, už nefigurují mezi platnými procenty, případně kumulativními procenty, takže z následných analýz jsou tyto hodnoty vyřazené. Tak to je stručné zopakování kontroly a vizualizace dat, které jsou nominální či ordinální povahy. Jenom pro úplnost ještě navštívíme tu příslušnou proceduru, to znamená Descriptive Statistics Frequencies. Vybereme si tady tu proměnou A1A, což je tato, a ukážeme si, že bychom mohli vizualizovat kromě tabulek nějaké grafy, takže na více chart se máte možnost udělat si sloupečkový graf nebo pláčový, ukážeme pro jednoduchost sloupeček, dáme continue a OK a můžeme se podívat na tu informaci, kterou jsme teď vizualizovali v tabulkách také graficky, takže například na první dobrou z toho obrázku vidíte, že nejčastější odpověď byla nepříliš důležitá. Tak to byla data charakteru nominálního nebo ordinálního a procedura frequencies. Teď krátce projdeme dvě procedury, které slouží pro data, které jsou kardinální povahy. Konkrétně jsou to procedury, které zase najdeme v Descriptive Statistics a první z nich je Descriptives a druhá je označená jako Explore. Než se do těch procedur vrhneme, tak si teda jenom řekneme, s jakou proměnou budeme pracovat. Tak já teď sjedu tím prohlížečem proměnných výrazně níž. Konkrétně vyberu proměnou, která je 198. v pořadí a charakterizuje hlavní osobní čistý měsíční příjem. Musíme vzít potaz, že ta naše data jsou CSSP 1999, takže jsou už poměrně zastaralá. A musíme také vzít potaz, že výše
tehdejšího průměrného měsíčního čistého příjmu byla v průměru okolo 10 tisíc. Tak to jenom, aby jsme dokázali potom ty hodnoty nějakým způsobem rozumně interpretovat. Začneme pracovat s tou proměnou tak, jak je, to znamená, nebudeme zatím řešit chybějící hodnoty, to následně seznáme, že nebude správný postup a pak se sem opět vrátíme, respektive provedeme definici chybějících hodnot. Tak první, co si můžeme ukázat, zase nejdřív teda přes tu nabídku, je, že v té proceduře descriptives musíme samozřejmě vybrat tu naší proměnu, takže pravým tlačítkem se přepneme, aby se nám hledala lépe, má technické označení B41A, přesunu se k ní a zadám. Můžu si v rámci options požádat o jiné popisné statistiky, než které jsou defaultní. Defaultní je průměr, směrodatná odchylka minimum maximum, můžu případně chtít součet, rozptyl, rozpětí, standardní chybu odhadu, případně šikmost a špičatost. Pro naše účely asi průměr, směrodatná odchylka minimum a maximum bude stačit přinejmenším proto, že my chceme kontrolovat data. Dám continue, aby jsme teda viděli příkaz, tak dejme paste, můžeme smazat ten první řádek, který aktivuje příslušné na data a ten příkaz descriptives variables stačí napsat jenom zkratku desbar a potom proměnou. Případně tyhle si defaultní volby můžeme opomenout, takže alternativy bylo desbar B41A. Ať už tak nebo tak, po spuštění toho příkazu můžeme zjistit, že tady máme hodnoty, které nejsou asi úplně vyhovující pro další zpracování. Minimum je na nule, maximum je bez koruny na milionu a průměrná hodnota toho příjmu mi říká, že je 118 279 korun zhruba ze směrodatnou odchylku, která také není úplně zanedbatelná pro příjmy, je teda zřejmě příliš vysoká. No a tím důvodem, jak už jsem naznačoval předtím, bude nejspíš to, že v těch našich datech jsou hodnoty, které tam nemají být. Takže pracujeme-li s příjmovými daty, tak typicky pro výpočty průměrných příjmů a jiné další statistické charakteristiky ignorujeme ty, co příjem nemají, to znamená nuly. No a také musíme samozřejmě ignorovat ty, co nám to nezdělili, ten kód 6 devítek, když tady nahlédneme do toho prohlížeče proměných a najdeme tu příslušnou proměnu o příjmu, což je B41A, rychle udělám, tak vidíte, že kód 6 osmiček je pro nejvíc bez odpovědi, kód 6 devítek pro odmítl, no a to znamená, že tyhle ty hodnoty tam zřejmě neměly být brány v potaz. Definice chybějících hodnot, buď teda přes okénko variable view, tady přes kolonku missing, připomínám, vylučujeme tři chybějící hodnoty, 0, 6 osmiček a 6 devítek, a nebo lépe, zejména teda pro další použití, bude, když napíšeme příkaz na chybějící hodnoty, to znamená miss val, vydefinujeme 0, 6 osmiček a 6 devítek. Skončíme, spustíme, tím by se ta definice měla provést. No a když ještě jednou skopíruju příkaz pro tu popisnou statistiku, pro ta kardinální data a spustíme ho, tak už bychom měli dostat relativně rozumný průměrný příjem. Tak já jsem tam opět udělal nějakou chybičku, takže zpátky, jasně, tady není definovaná ta proměna. Takže znovu ještě jednou spustíme. No a vidíte, že teď už ten průměrný příjem má docela smysluplnou hodnotu 9700, směrodatná odchylka se z nějakých 31 tisíc zmenšila, 315 tisíc, omlouvám se, zmenšila na 6 tisíc, což je relativně smysluplná hodnota. No a také se nám zmenšil počet platných hodnot z 1834 na 854, protože nám vypadly ti bez příjmu a ti, co příjme, případně neuvedli nebo je aktivně odmítli uvést. Tak to je ukázka procedury pro základní popis a kontrolu proměnných, které jsou kardinálního charakteru. No a poslední procedura, na kterou ještě krátce narazíme, tak je procedura, která teda bude vedle Analyze Descriptive Statistics a Explore. Tato procedura umožňuje spočítat daleko víc charakteristik, umožňuje také graficky vizualizovat ty proměnné, umožňuje také třídit ta data podle nějakých třídicích proměnných, to je tady ten factor list, takže těch možností je tady poměrně hodně. Já opětovně přepnu, najdu tu proměnu B41A, aby jsme pracovali konzistentně s stejnou proměnou. Necháme když tak zobrazit jak grafy, tak tabulky, to znamená necháme tu volbu BOOS. No a v rámci teda toho bloku těch grafů poprosíme o histogram místo toho grafu stem and leaf a ponecháme krabičkový graf.
Takže v tuto chvíli budeme mít základní tabulkové výstupy, ale i dva grafické výstupy. Opětovně nechám spustit paste místo toho, aby jsme hned pouštěli příkaz. Tady ten příkaz vidíme teda. Začíná examine, pak proměnné a pak případně popis toho, co všechno chceme zobrazit. Tak když budeme vizualizovat ty výsledky, tak kromě toho, že nám vyběhne první tabulka, která mi opět říká, že mám 854 respondentů, tak tady mám průměr, mám také interval spolehlivosti pro průměr 95%. Chtěli bych jiný, pak bych to musel specifikovat jen pro informaci. V tom příkazu se to specifikuje tady na tom řádku C interval, to znamená napsat bych jinou než 95% mes. Mám tady také medián, rozptyl, směrodnou odchylku, minimum, maximum, mezikvartilové rozpětí, šikmost a špičatost, včetně standardních chyb. No a mám tady také dva obrázky, jednak histogram, který mi ukazuje, že to mzdové rozdělení, tak jak to bývá, utíká s poměrně tím dlouhým koncem doprava, má relativně velký ten kopec, chcete špičatost tady na té levé straně, proto ostatně taky v té tabulce předtím vidíme, že šikmost je kladná, kladná šikmost znamená, že tady je ten kopec nalevo a poměrně dlouhý konec napravo. No a detailnější rozklad umožňuje také ten krabičkový graf, kde připomínám spodek a hořejší krabičky jsou dolní a horní kvartil, neboli 25% a 75% kvantil, uprostředka je teda někde medián, pak jsou tady ty fousy, které jsou dlouhé 1,5x výška té krabičky a pak jsou tady kroužky a hvězdičky, hodnoty takzvaně odlehlé, hodnoty extrémní, hodnoty, které jsou do dalšího 1,5 pásu od těchto takzvaných vnitřních hradeb, a pak ty hvězdičky, hodnoty podezřelé z extrémů a hodnoty, které nám teda vlastně SPSS, potažmo analytický software, radí vyřadit z naší analýzy. Tak to jsou ještě další doporučení, která můžeme vyčíst z těchto popisů. No a potom, co jsme teda provedli nějakým způsobem základní kontrolu, nastavení chybějících hodnot, tak si v dalším sledu připomeneme tři operace, které slouží k transformaci dat a to bude konkrétně postup pro kardinální data, který umožňuje výpočty, kterému říkáme compute. Dál si ukážeme proceduru na rekodování, to znamená změnu nějaké té kodovací stupnice a v dalším sledu si pak ukážeme příkaz na count, neboli načítání určitého typu odpovědí. Tak v dalším kroku teda si ukážeme transformační procedury. Začneme s procedurou compute, která teda slouží k výpočtu za pomocí nějakých matematických vzorců a používá se typicky s kardinálními proměnnými. Jako motivační příklad, který využijeme, navážeme na tu úlohu s hlavním osobním čistým měsíčním příjmem a všimneme si v té naší datové matici, že kromě informace o hlavním měsíčním příjmu jsou tady od respondentů ještě informace o vedlejším osobním čistém příjmu a pak jsou tady informace o sociálních dávkách. No a naším úkolem teď bude stanovit celkový příjem toho konkrétního respondenta tím, že sečteme ty údaje o hlavním, vedlejším příjmu a příjmu ze sociálních dávek. Musíme si jenom všimnout, že ty proměnné mají trošku jinak designované ty neplatné odpovědi. Tady jsme předtím dávali 6x8 a 6x9, neví bez odpovědi odmítlu toho hlavního osobního měsíčního příjmu. U vedlejšího příjmu je to stejné, ale u těch sociálních dávek, protože tam se taková výše asi nečeká, tak už těch osmiček a případně těch devítek je jenom 5. Je to možná těžké to postřehnout, ale je to skutečně v té datové matici tak. To znamená, budeme muset odstranit toho vedlejšího příjmu o sociální dávky předtím, než využijeme ten compute, ty příslušné chybějící hodnoty. No a ještě jednu změnu bychom asi měli udělat, aby jsme napočítali celkový příjem a zohlednili i to, že někdo příjem nemá, ale nebyl automaticky vylučován, to můžeme udělat až následně. Tak v té definici toho hlavního osobního čistého měsíčního příjmu, respektive jeho chybějících hodnot, vynecháme tu nulu. To znamená, jenom ty 6x8 a 6x9 budou vyloučeny. Takže já teď v tuto chvíli provedu vlastně redefinici toho, co jsem dělal předtím. Tady si půjčíme tu definici pro tu proměnu B41A. Připíšu tam, že to samé uděláme i pro proměnu B41B, ale odstraním z té definice tu hodnotu 0. Bude to znamenat, že teda vylučuju
B41A a u B41A, B41B hodnoty 6 osmiček a 6 devítek neboli neví bez odpovědi odmítl a všechny ostatní budou brány v potaz. Takže spustíme tuto definici. No a druhou definici, já si zase to tady počím a skopíruju, provedeme pro tu proměnu B41C a tam jsme říkali, že těch osmiček a devítek je o jednu méně. Takže já v tuto chvíli spustím i tuto definici chybícího. Tím máme asi všechno pro počítání připravené, je možné to zkontrolovat, můžeme se třeba podívat i na ten příkaz na četnostní tabulky, kde tady dostaneme dost dlouhé tabulky, ale aspoň si připomeneme, že seznam proměnných se dá zkracovat, takže já tady napíšu FRE B41A, tu B41C, tím vezmu všechny proměnné mezi těmito. No a když se na to podíváme, tak skutečně 0 je teď brána v potaz jako platná hodnota u toho hlavního příjmu, ale na konci neví bez odpovědi a odmítl jsou vyloučeny. U vedlejšího příjmu 0 je zase brána v potaz, ale neví bez odpovědi a odmítl jsou vyloučeny a u sociálních dávek 0 je započtená a neví bez odpovědi na konci jsou vyloučeny a společně s volbou odmítl, takže všechno nejspíš pořád. Tak a teď teda přejdeme na proceduru compute. Máme možnost zase zadat přes nabídku nebo příkazem, tak já nejdřív ukážu nabídku a posledně ukážu příkaz. Skočíme do transform a compute variable, je to hned první volba. A tady v té první volbě musíme napsat, jak se bude technicky jmenovat ta nová proměna. Tak já pro jednoduchost zvolím bez diakritiky příjem, jakože to je teda ten celkový příjem. No a teď můžu tady do toho pravého okénka buď volně psát na klávesnici, nebo využívat kombinace překlikávání těch proměnných za pomoci této šipky a těch operátorů, které jsou tady, a případně využívat nějakých těch funkcí, které tady máme. Tak já v tuto chvíli asi udělám to, že tady klepnu pravým tlačítkem, abych se nespletl v tom názvu těch proměnných a dojedu k těm proměnným B41A, B a C. No a přesunu je postupně jednotlivě a vepíšu tady plus, abych skutečně nasčítal ty jejich hodnoty. Takže ten výsledný vzoreček bude B41A plus B41B plus B41C. Analogický postup bychom mohli udělat tady, když bychom ve funkcích našli funkci, která sčítá, je tady funkce sum, a do závorky bychom napsali B41A, BC s čárkami mezi těmi názvy proměnných. A lze si představit asi i další volby. Teď, protože jsme se slíbili, že uvidíme příkaz, tak příkaz je compute. Pozor na to, tady se nedá zkracovat na první tři znaky, tuším, že až prvních pět je jedinečných. Musíte napsat teda ten technický název nové proměnné, pak zárovná se teda nějaký vzoreček. Příkaz typu compute, respektive všechny ty operace z procedur, které jsou transformační, z nabídky transform, se sami nevykonají, takže je potřeba připsat následný příkaz execute. Můžeme se zkusit podívat, co se stane, když to spočítáme. Můžeme se podívat do datové matice. V datové matici zcela na konci by se měla objevit nová proměnná příjem. No a my bychom ji mohli zkontrolovat. Bude mít samozřejmě nějaké systémové chybějící hodnoty, to když jsme některý z těch údajů o příjmu nebo sociálních dávkách neměli. A pro zbylé by skutečně mělo jít o součet. Takže teď bychom s tou proměnou mohli pracovat. Znovu jenom zdůrazňuji, že asi pro většinu úloh bychom vylučovali lidi s nulovým příjmem, to znamená, následně bychom ještě napsali mizval příjem, ale to teď není naší úlohou. Tak to je příkaz compute, aneb operace, jak za pomoci vzorečku počítat s jednou či více kardinálními proměnými a vytvořit novou kardinální proměnou na základě toho vzorce. Druhá operace, respektive druhý příkaz, je příkaz na recode, neboli rekodování změnu kódovací stupnice. Najdeme ho zase v nabídce transform, jsou tady dokonce dvě nabídky, nebo dokonce tři nabídky, ale dvě jsou pro nás relevantní. Rekodování do té samé proměny a rekodování do nové proměny. Ještě upozorňuji, že to je automatické rekodování, a to slouží něčemu jinému, aby z textových dat SPSS automaticky vytvořilo číselnou proměnu. Rekodování do stejné proměnné zpravidla nepoužíváme, protože bychom si přepsali výchozí data, proto většinou používáme rekodování do nové proměnné, aby zachovala se původní data a vytvořila se případně nová rekodovaná proměna. My pro ilustraci, pro to rekodování využijeme opětovně tu první proměnu v tom našem souboru, která je nějaká meritorní odpověď na otázku, zda je pro úspěch důležité pocházet z bohaté rodiny, a ty odpovědi.
jedna, podstatné dvě, velmi důležité tři, důležité čtyři, nepříliš důležité a pět, zcela nedůležité, případně osmička, úniková odpověď, nějakým způsobem poslučujeme. Konkrétně tak, že vytvoříme kategorii jedna, kde bude podstatné, velmi důležité a důležité, označíme to jako důležité a zbylé odpovědi, to nepříliš důležité a nedůležité, označíme jako nedůležité. Takže z té původní pětibodové stupnice uděláme jenom dvoubodovou, chcete-li, dichotomickou proměnu. Když si to zkusíme ukázat přes nabídku, tak v rámci nabídky Transform, Recode into Different Variables, vyberu tu příslušnou proměnou, je to tato proměna A1A, no a budu muset napsat nový technický název, do jaké proměny budu rekodovat. Tak já technicky využiju toho, že napíšu A1A, doplním stržítkem a napíšu rec, jakože to je rekodovaná proměna, nesmím zapomenout v tomto dialogu upnout na change. No a následující pravidla pro rekodování upravím v old and new values. Takže napíšu, že od jedničky do trojky vytvoříme kód 1, takže 1, 3 jsou staré hodnoty v intervalu a 1 je nová hodnota a mám první přiřazení. Od jedničky až po trojku udělej jedničku. No a pak chceme 4 a 5 sloučit do kategorie 2, to budou ty odpovědi důležité. No a když v úlovkách zapomeneme na ten kód 8, který byl tou unikovou odpovědí, tak automaticky SPSS tyto hodnoty vyřadí ze zpracování udělacích systémových chybějící hodnoty, chcete-li ty puntíky v datové matici, a to asi v tuto chvíli není špatně. Dám continue a jenom pro pořádek si napíšeme příkaz. Rekodování, stejně jako compute, je transformační, musíme následně psát příkaz exe nebo execute. Stejně tak jako compute bohužel neplatí, že stačí napsat první tři znaky, není to jednoznačné, takže je potřeba napsat buď celý výraz nebo tuším pět znaků, které jsou jedinečné. No a struktura příkazu je rekoduji co, to je tady před tou závorkou, nebo před celou závorek, a kam, to je ten výraz intu a název té nové proměny. No a pak ta jednotlivá rekodovací pravidla se píší do jednotlivých závorek, když využívám intervaly, píšu tam frázi through a tím přiřazovacím symbolem je rovná se. Když to takto spustíme, tak bychom v datové matici měli dostat novou proměnou a jedna a rec vypadá, že na první dobrou je dobře stvořená, má jedničky, dvojky a možná teda nějaké ty puntíky, ale trpí v fozovkách asi dvěmi nedostatečnostmi. Když bychom si zobrazili četnostní tabulku té proměnné A1A rec, skopíru, abych to nemusel vypisovat, tak uvidíme, že ta proměna nemá jednak svůj popisek, zobrazuje se tady ten technický název a nemá popsané kategorie. No a to, jak bychom to opravili, nejspíš víte, takže popisek té proměny bych teda vytvořil skrz teda tu frázi varlap, já si tady zaskopíru ten název té proměny, abych ho nepokazil, no a do nějakých těch apostrofů bych teda napsal, co chci, aby ta proměna vyjadřovala, tak když se zpátky vrátíme, že ta původní proměna A1A vyjadřovala to, jak je důležité pro úspěch pocházet z bohaté rodiny, tak asi něco takového bych tam mohl vypsat, můžu samozřejmě i s diakritikou. Takže úspěch pocházet z bohaté rodiny. No a analogicky bych mohl popsat ty kategorie za pomocí příkazu VALAP, kde jednička by bylo to, že je to důležité. Asi tady zase to skopíruju, abych nemusel všechno vypisovat. A dvojka by bylo, že to je nedůležité. No a opětovně ještě zkontrolujeme přes četnostní tabulku. Takže teď po tom, co jsme teda vypsali ty popisky, tak skutečně máme nadpis, máme popisek té proměnné, máme popisky těch jednotlivých kategorií a vypadá, že je to všechno v pořádku. Tak to je rekodování a doplňkové operace, to znamená popsání proměnné a popsání kategorií odpovědí. No a měli bychom samozřejmě také provést formální kontrolu. Tady máme 781 a 1012 případů. Když se podíváme nahoru na tu původní tabulku, tak těch 1012 jsou těch 735 a 277, to vypadá, že je v pořádku, pak bychom si měli sečíst tyto tři cifry a zkontrolovat to a podle mě to na první dobrou sedí. Máme 39 a 2 unikové odpovědi, nebo respektive žádné, takže 41 by mělo být systémových chybějících hodnot a 41 systémových chybějících hodnot. Takže nejspíš všechno v pořádku a dekodování proběhlo korektně.
Poslední transformační procedura, kterou si připomeneme a která je taky poměrně užitečná pro přípravu dalších procedur, je procedura, která slouží k napočítání určitého typu odpovědí napříč sadou typicky nějakých nominálních nebo ordinálních dat. Já si tady v tuhle chvíli půjčím proměnné, se kterými ještě pak budeme pracovat v přednášce na faktorovou analýzu, takže dojedu někde ke konci toho bloku A, a konkrétně teda k sadě A47A až A47E. A ty výroky v té sadě A47A až A47E mají to společné, že ti lidé, co s nimi souhlasí, je to souhlas s přerozdělováním příjmů, s tím, že vlastníci podniku bohatnou na úkor dělníků, pracující nedostávají spravedlivý podíl na bohatství, existuje jedno právo pro bohaté a jedno pro chudé a podnik se bude snažit vyzrát na zaměstnance, tak při souhlasu jste nejspíš pravicově orientováni, při nesouhlasu jste nejspíš pravicově orientováni. To je v úzkách nepřímé měření levopravého spektra, které je traskováno v té sadě A47A až A47E. No a my pro jednoduchost teda zkusíme teď vytvořit novou proměnou, která bude zjišťovat, kolikrát, ať už určitě, nebo spíš souhlasil respondent s těmi výroky v té sadě A47A až E. No, mohl to být jednou, dvakrát, třikrát, čtyřikrát, pětkrát, anebo vůbec, no a podle toho je výrazně, anebo málo výrazně, levicově orientovat. Tak bychom to mohli asi tuto chvíli věcně zakotvit. Takže my teď budeme napočítávat napříč tou sadou A47A až A47E, kolikrát odpověděl rozhodně, anebo spíše souhlasí. A když to ukážu v těch datech, tak tady máme třeba toho prvního respondenta, ten má spíš souhlas, rozhodně souhlas, spíš souhlas, rozhodně nesouhlas a rozhodně souhlas. To znamená, že jeho skóre bude 5 bodů, protože 5krát souhlasil s těmi výroky. Další respondent bude mít, protože souhlasil tady jednou, dvakrát, třikrát, skóre 3. Další respondent bude mít skóre 5 a tak dál a tak dál. Tak tímto způsobem my teď skrze ten count vytvoříme takovou proměnou, která bude napočítávat počet těch souhlasů. Takže nabídka transform a tady máme count values within cases. V mém případě je třetí v nabídce, vy byste to měli mít stejně, protože máme instalovanou stejnou verzi SPS. No a musíme nejdřív tu proměnu technicky pojmenovat. Tak já ji pojmenuji jako levice. No a to, co můžeme ještě tady připsat, je nějaký popisek. Tak já bych tady mohl napsat, že to je míra levicovosti. Podotýkám, není to nezbytně nutné, ale můžete to udělat. Pak musím najít ty příslušné proměnné, tak já je rychle najdu jako A47A až E a přesunu je sem. No a v nabídce Define Values musím určit, že chci hledat ty souhlasy neboli kódy 1 a 2. No a když kleknu na to Define Values, tak pro jednoduchost tady napíšu, že od jedničky do dvojky mě ty hodnoty zajímají. Kleknu na Add, no a zase, aby jsme viděli příkaz, respektive příkazy v tuto chvíli, tak kleknu na Paste. Ty příkazy jsou dva, protože jednak je tam ten příkaz na Count, má tu strukturu, že je Count, pak název té proměnné, kterou vytvářím, sada proměnných, ve kterým hledám příslušné kódy a v závorce, respektive v závorkách, může jich být více ty kódy, které hledáme. No a protože jsme poručili, že chceme tu proměnu taky popsat, jako míra levicovosti, tak je tady varlap, respektive první variable label. No a protože je to transformační procedura, ta count, tak je tady také execute. No a když to spustíme, můžeme nechat vytvořit teda druhou proměnou do našich dat. No, můžeme se podívat, že skutečně na konci nám vznikla proměnná levice. Pro prvního respondenta, jak jsme předjímali, má hodnotu 5. Pro druhého 3, pro dalšího 5 a tak dál. No a my bychom teď s tou proměnou mohli dál analyticky pracovat. Například bychom mohli zjišťovat, jestli míra levicovosti souvisí třeba s údajem příjmu. To bychom přešli ke korelacím, stejně tak bychom podobně mohli počítat v rámci regrese, stejně tak bychom mohli porovnávat třeba míru levice napříč třeba různými skupinami, skrz té testy dvě skupiny, například podle pohlaví, nebo víc skupin než dvě, třeba podle vzdělanostní kategorii, pak by ta úloha mohla sloužit například pro analýzu rozptylu. Tak to jenom, aby jsme si propojovali ty jednotlivé partie mezi sebou a chápali, že takto vytvořená proměna má vlastně kardinální charakter a můžeme s ní jako s takovou dál pracovat.
A v dalším kroku si ukážeme, jak se posuzují souvislosti, zejména teda u kardinálních a ordinálních dat skrze korelační analýzu a následně také skrze regresní analýzu. Tak začneme nejdřív s tím, že teda zkusíme vzít opětovně tu naší proměnou B41A, kterou teda ale musíme znovu správně očistit, to znamená, musíme vyloučit i ty hodnoty typu 0, takže já opětovně teda najdu ten příkaz pro chybějící hodnoty, to je tento, a ještě jednou ho spustíme, aby jsme teda nekorelovali lidi bez příjmu, protože to by bylo hloupé, respektive analyticky nevhodné. A potom se teda máme opětovně připravenou tu proměnu o příjmu, tak vezmeme druhou proměnou, se kterou budeme pracovat, a to bude proměna B9, která měří počet let vzdělání. Tak začíná na 3 letech, končí někde na 30 letech, ale pak tady máme 630 lidí, kteří nám odpověď neuvedli. Takže bude potřeba zjistit, co jsou zač, respektive jaký je kód u té proměny B9, který teda budeme muset následně vyloučit, a ta hodnota je 88. Takže pro proměnu B9 musíme jako první krok udělat to, že hodnoty typu 88 odstraníme z naší analýzy. No, teď by to mělo být v pořádku, já to jenom formálně zkontroluju. Takže ještě jednou spustíme četnostní tabulku, začínáme na 3, končíme s platnými hodnotami na 30 a těch 630, co máme odpověděli, jsou mimo platné hodnoty. No a my teď teda zkusíme zjistit, jestli existuje nějaká souvislost vyjádřena teda Pearsonovým korelačním koeficientem, což je koeficient pro kardinální data, mezi příjmem a délkou dosaženého vzdělání. S tím, že teda si musíme říct, že nezbytné kroky, které předcházely, byly právě ty vyčištění těch hodnot, které byly nevhodné pro to, aby vstoupily do toho korelačního výpočtu. Kromě samotného koeficientu nám SPSS umožní také vypočítat formální statistický test, jehož nulová hypotéza bude znít, že ty veličiny spolu nesouvisí. No a kromě toho případně, ať už teda přímo v proceduře na korelace nebo nějaký doplňkových, je ještě možné počítat intervaly spolehlivosti. Konkrétně teda se tyhle procedury nabízí pod nabídkou Correlate. Ty intervaly spolehlivosti jsou tady v té nové doplňkové proceduře, která je od verze 28 přítomná v SPSS, Bivariate Risk Confidence Intervals, tak to si můžete vyzkoušet sami. Já ukážu, jak to udělal v té starší proceduře Bivariate. Takže tady v té proceduře bych musel najít si naše dvě proměnné, konkrétně je to proměna B9 a proměna B41A, tak ještě jednou. Takže to jsou ty naše dvě proměnné. Můžu si vybrat z Pearsonova koeficientu, ten je pro kardinální data, anebo Kendallova či Spearmanova, ty jsou pro data ordinální povahy. No a můžu teda nechat standardně teda vyznačit nějakou tu hladinu významnosti, dokonce nějakou tou hvězdičkou, to je to Flex Significant Correlations. A v rámci nabídky Options tady můžu poprosit ještě některé další věci. No a v 28. je teda tady ještě přidaná další možnost na interval spolehlivosti, ta tuto posud nebývala, standardně 95%, tak to můžeme nechat, jinak jsou tady ještě různé alternativní formule, to jsou ty tady dole, ale to s klidem můžeme ponechat bez povšimnutí. No a pokud teda o toto požádáme, tak dáme paste a příkaz bude vypadat correlations, pak ty naše dvě proměnné a to, co chci případně zobrazit, včetně teda intervalu spolehlivosti a jeho úrovně 95%. Spustíme-li, tak dostaneme ne jednu, což bylo dříve, ale dvě tabulky. První jednak ukazuje velikost té korelace, zhruba 0,3 je ta korelace mezi příjmem a vzděláním, protože je to hodnota kladná, znamená to pozitivní korelaci, vyšší příjem znamená, vyšší vzdělání znamená vyšší příjem. Protože ta hodnota není nějak převratná, tak asi nebudeme interpretovat jako něco extrémně velkého. Připomínám, hrubá orientační kohenovská doporučení typu 0,1, 0,3 a 0,5 označená jako malá, středně velká a velká souvislost, takže tato souvislost je maximálně středně velká.
formálně z hlediska statistického testování, zda náhodou v celé populaci může dojít k tomu, že ty dvě veličiny spolu nesouvisí, neboli že korelace v populaci by byla nulová, je ten test vyhodnocen na dalším řádku ve formě té P hodnoty. A protože ta P hodnota je značně malá, menší než asi ta typicky běžně používaná hladina statistické významnosti ve formě 5%, tak bychom tu nulovou hypotézu mohli odmítnout a mohli konstatovat, že teda asi i v celé populaci očekáváme, že příjem souvisí se vzděláním. Pokud se vám nechce číst tady to vyjádření té P hodnoty ještě v tom tvaru menší než 0,001, tak tady máte tu hvězdičkovou notaci a pod tabulkou je napsáno, že dvě hvězdičky značí statisticky významnou hodnotu minimálně na 1% hladině. Jedna hvězdička by pak značila statisticky významnou hodnotu na 5% hladině významnosti na té nejčastěji používané. No a poslední důležitá věc, výpočet se provádí na 841 lidech, o těch máme údaj o příjmu a o těch také máme platný údaj o vzdělání. Je to zase drobná redukce, připomínám, že těch s příjmem bylo 854, takže ještě 14 lidí nám zmizelo, protože jsme u nich neměli údaj o vzdělání. No a nová tabulka, to je novinka teda ve verzi SPSS 28. My kromě toho koeficientu, to je ta hodnota 0,324 tady v prvním sloupci, kromě té P hodnoty, to je ta hodnota v tom dalším sloupci, uvádí v dalších dvou intervalech, v dalších dvou sloupcích interval spolehlivosti, konkrétně teda požádali jsme 95%, který teda SPSS nově umí dopočítávat, takhle standardně za pomocí takzvané Fisherovské transformace, což je ta nejběžněji používaná věc. Tak to je výpočet korelačního koeficientu pro dvě proměnné. No a my bychom si teď mohli položit například otázku, aby jsme mohli pokračovat dál s tou analytickou úlohou, jestli tento vztah mezi příjmem a vzděláním není jenom klamný a není třeba ovlivněn nějakou třetí proměnou. Tak z těch proměnných, které máme k dispozici v tom našem datovém souboru, by nás třeba mohlo napadnout, že to, co může ovlivňovat výši příjmu, tak může být třeba to, jak moc ten dotyčný pracuje. Konkrétně je to příjem z hlavního zaměstnání a tady máme proměnu B20A, která uvádí, kolik hodin týdně je v tom hlavním zaměstnání ten člověk. Tak já v tuhle chvíli jenom zkontroluji tu proměnu, aby jsme případně nastavili chybějící hodnoty. Takže je to tady ta proměna, takže spustíme proměnu, četnost pro proměnu B20A. Můžeme si všimnout, že tam máme lidi, kteří deklarují, že nepracují. Ta hodnota 0, můžeme si taky všimnout, že tam máme na konci nějaké ty neví, bez odpovědi, to jsou ty kódy 88, takže před další prací s touto proměnou asi bude potřeba nějakým způsobem ošetřit ty problémové hodnoty, takže já tady napíšu, že 0 a 88 budou kódy vyloučené z dalšího zpracování. A my můžeme zkusit, kromě toho, že jsme spočítali ten korelační koeficient, případně teda na něj navazující interval spolehlivosti, zkusit spočítat hodnotu toho korelačního koeficientu mezi příjmem a vzděláním při kontrole vlivu toho, kolik hodin dotyčný pracuje. To porovnání vychází z následující úvahy. Pokud by ta naše korelace, teď jak nám tady vyšla, byla oproti té, kterou spočítáme, to je takzvané parciální nebo dílčí, která by byla v zásadě téměř nulová, tak by to znamenalo, že ten náš původní vztah byl zcela falešný. Pokud by ty korelace naopak byly analogické, podobně velké, tak by to znamenalo, že ten náš vztah klamný nebyl. A pokud by to bylo někde mezi, tak by byl částečně klamný a částečně by byl pravý. Ty parciální korelace najdeme v nabídce Analyze, Correlate a Partial. Tady je potřeba říct, že tato procedura v SPSS se počítá jenom pro kardinální data, to znamená, má za sebou jenom tu Pearsonovskou formuli. No a když budeme chtít teda ty naše proměnné B41A a B9 byly ty dvě výchozí proměnné, takže to zadáme do toho okénka Variables. No a kontrolujeme vliv proměnné B20A kvůli počtu hodin strávených v práci, tak to je asi v pořádku. No a v rámci nabídky Options je docela dobré poprosit o takzvané Zero Order Correlations. Takže to uděláme a zase pro pořádek dám paste, jenom aby jsme viděli ten příkaz, na rozdíl od core, partial core, pak ty proměnné, pro které korelujeme, jsou na začátku a za klíčovým výrazem by je ta kontrolovaná, nebo jsou ty kontrolované proměny. Můžeme spustit a můžeme se podívat na to, že ta prvotní korelace mezi příjmem a vzdělání byla 0,331. Tato hodnota je o kousíček jiná, než ta naše předchozí hodnota,
vám ukážu, když se tam zpátky vrátíme, to byla 0,324 a je to proto, že nám zase ubylo pár respondentů, protože teď počítáme jenom s těmi, kteří nám uvedli údaj o tom, kolik hodin tráví v práci, takže to máme počítané na méně respondentech, ale ta hodnota je v zásadě velice podobná. Takže 0,33. No a ta hodnota, kde zkontrolujeme, proto je tady to control variable none, tady kolik hodin týdně hlavně v zaměstnání, kde zkontrolujeme, kolik hodin týdně pracuje, je tady 0,327. Takže my porovnáváme 0,33 versus v zásadě také 0,33, to jsou hodnoty v zásadě stejné, to znamená, nedošlo k žádné redukci té hodnoty toho korelačního koeficientu od párového, to je to nahoře, k tomu parciálnímu, a můžeme konstatovat, že ten náš původní vztah odolal a že to teda zjevně nebyl asi falešný vztah a že tedy můžeme té prvotní párové korelaci věřit. Tak jako další část toho opakování si ukážeme teď analýzu regresní. Je to zásadně analogická technika ke korelacím, hledá vztahy zejména mezi kardinálními proměnými. Jen jednu z těch proměnných považuje za závislou a jednu za nezávislou. A výsledkem není jedna hodnota koeficientu mezi minus jedničkou a jedničkou, to je výsledek korelace, ale výsledkem je zpravidla sada výstupů, ať už teda nějaké ukazatele podobné těm korelačním koeficientům, nejtypičtě je jejich druhá mocnina, nazývaná jako R na druhou, někdy jako index či koeficient determinace. Ale pak zejména také koeficient, který ukazuje něco, čemu říkáme sklon či směrnice a ukazuje vliv té nezávislé proměnné nebo víc těch nezávislých proměnných na tu závislou proměnu. A ukážeme si to na stejném příkladu pro porovnání, to znamená, budeme opětovně za závislou proměnou považovat hlavní osobní čistý měsíční příjem a kolik let navštěvoval školu, budeme považovat za proměnou nezávislou. A budeme se vlastně ptát na to, kolik v průměru je ten přívažek každoměsíční v příjmu, to znamená, o kolik větší příjem dostane ten, kdo typicky chodil do školy o rok déle. To bude význam toho základního koeficientu, toho sklonu, či chcete-li směrnice pro tuto proměnu. Tak zadání té regresní analýzy, aspoň teda té základní lineární regresní analýzy, najdeme dílčí nabídce regression a tady pod dílčí záložkou lineár měla by být druhá v pořadí. No a tady to základní zadání probíhá tak. Tady vymezím tu závislé proměnou, v našem případě je to příjem, takže proměna B41A. No a ta nezávislé proměna, v tuto chvíli bude jen jedna, tak bude ta proměna B9, to dosažené vzdělání. Když tady takhle základně vložíme ty proměny, tak bychom vlastně už mohli počítat. Já ještě v rámci té nabídky statistics poprosím ještě jako intervaly spolehlivosti pro ty příslušné koeficienty, aby jsme teda dodrželi ta soudobá doporučení, která se pro počítání a interpretaci kvantitativních dat využívají. No a v tuto chvíli je to asi všechno to hlavní, co bychom chtěli. Takže já klepnu na volbu paste, jenom zase, aby jsme ten příkaz viděli, jinak teda regrese už je typ příkazů, který si typicky nepamatujeme, protože je poměrně dlouhý, ale základní příkaz regression je asi docela pochopitelné, proč se to tak zapíše, pak rozlišení závislých proměnných a těch nezávislých proměnných na dvou posledních řádcích, to je to klíčové. Můžeme to spustit a můžeme se podívat na výsledek. Tak první tabulka, označená jako model summary, můžu říct, že to vypadá vždycky výstup z regrese, že má sadu nějakých těch tří tabulek, tak ukazuje zejména hodnotu R. Tato hodnota R není nic jiného, když mám dvě proměnné, jako hodnota té korelace, kterou jsme předtím napočítali. Takže to je 0,324. Bude-li víc proměnných, tak je to takzvaná mnohonásobná korelace, to je složitější koncept, ale v případě dvou proměnných se jedná o párovou korelaci o té hodnotě 0,324. Takže tu tady opětovně vidíme. A kromě ní v regresi se typicky užívají druhá mocnina, označovaná teda jednoduše jako R na druhou a index či koeficient determinace. No a interpretace této hodnoty je vynásobím s tém a v procentech mi říká, kolik procent rozptylu závislé proměnné vysvětlují nezávislou proměnu. Chcete-li v našem případě zhruba 11% rozptylu příjmů je vysvětleno tou nezávislou proměnou délkou vzdělání. Chcete-li jinak,
89%, to je doplněk do těch 11% stovky, je vysvětleno nějakými jinými faktory. Asi tušíme, co to bude. Příjem bude ovlivňovat to, jestli třeba pracuji na plný úvazek nebo nepracuji na plný úvazek, v jakém oboru pracuji, v jakém místě pracuji, ostatně i v jaké firmě pracuji, jestli jsem muž nebo žena. A mohli bychom asi vešit další fenomén. Takže my jsme dokázali vysvětlit 11%. To nám sděluje tato tabulka. Kterou tabulku číst úplně nemusíme, aspoň ne pro tu regresi, kdy máme jednu jedinou nezávislou proměnou, říkáme tomu také jednoduchá regrese. V případě víc těch nezávislých proměnných je vhodné, aby výsledek toho F-testu, který je tady v té tabulce obsažen, byl statisticky významný, takže aby ta P-hodnota byla pokud možno spíše malá. No a poslední, co tady máme, je regresní model, respektive jeho výsledky ve formě koeficientu. Konstanta 12,2 korun, pro nás docela nezajímavá, a potom ten nejzajímavější parametr pro nás, což je ten sklon či směrnice na tom řádku, kolik let navštěvoval školu. Formálně, kdybychom chtěli zapsat rovnici, tak ta naše rovnice by říkala, že odhad příjmu, protože regrese slouží k takovému odhadování, je 12,2 korun, plus nějaké drobné, plus máme za každý další rok vzdělání přičíst 643 korun. To je ten model, který platí přesně pro naše data, to znamená pro ten náš výběrový soubor, který tady máme, konkrétně je to těch zhruba 841 lidí, kteří nám odpověděli na obě ty otázky. Podotýkám, že tato rovnice platí právě pro ta naše data. A kdybychom si kladli otázku, jak moc velké nebo malé jsou tyto hodnoty pro populaci, tak hrubý odhad nám nabízí ten interval spolehlivosti posledním dvojsloupci. Pro nás asi nejzajímavější je vědět, že v našich datech ten průměrný přívažek každého dalšího roku vzdělání je 643 korun. Mohli bychom interpretovat, za každý další rok vzdělání dostanou lidé v průměru o 643 korun na výplatní pásce víc, respektive dostali, ta data jsou z roku 99. Ale odhad skrz interval spolehlivosti říká, může to být také jenom necelých 520 korun, ale může to být také 770 korun. Tak to je informace, která v sobě zohledňuje něco, čemu říkáme výběrovou chybu. My nemáme celopopulační data, ale máme jenom data výběrová. Formálně na ty výsledky navazují ještě tady další údaje a konkrétně něco, čemu říkáme dílčí T-testy a jejich vyhodnocení skrz P-hodnotu, kterou SPSS téměř konzistentně označuje jako SIG. No a ty dílčí T-testy testují hypotézu, že ten příslušný parametr, ať už je to ten sklon či směrnice nebo ta konstanta, mohou být v populaci nulové. Smysluplné v našem případě je ten test provádět u té směrnice, neboli ptáme se na otázku, je možné, že v české populaci, rozumějte těch ekonomicky aktivních lidí, v roce 99 příjem vzdělání neovlivňovalo, neboli že by ten koeficient nebyl 643 korun, ale byl v zásadě nulový. Ten test má tady hodnotu testového kritéria 9,9, ta je hodně extrémní, připomínám, že hodnoty mezi minus dvojkou a dvojkou jsou ty relativně typické, hodnoty mimo ten pás jsou atypické, no a také se tady zrcadlí, že ta P hodnota je hodně malá. Připomínám, že je-li nulová hypotéza, že tento koeficient je nulový v populaci, alternativa, že to tak není, a P hodnota je malá, tak v duchu toho konvenčního statistického testování, aspoň na těch běžných hladinách statistické významnosti typu 5 či 1%, dojdeme k odmítnutí té nulové hypotézy a řekneme ano, příjem je opravdu v české populaci ovlivněn vzděláním. Ostatně stejný závěr, připomenu, jsme udělali i tady s korelací už z těch hvězdiček anebo z té P hodnoty. Ty testy jsou tady vlastně analogické, testují úplně stejnou analytickou situaci vzdělání versus příjem jedince na stejných datech. Podotýkám, že tu konstantu v tuto chvíli ponecháváme stranou zejména proto, protože význam konstanty je, je to úroveň závislé proměnné, když nezávislé proměnná je nastavená na nulu. Ale protože nezávislé proměnná nastavená na nulu znamená, že je to člověk, který nikdy nechodil do školy, takového v datech ani nemáme, tak ta konstanta nemá žádnou smysluplnou interpretaci. Tak to je jenom podotek, že proto ten první řádek ponecháváme bez kontroly. Když shrnu regresy, ty tři klíčové údaje jsou zejména R na druhou, míra vysvětlení, pak případně celkový F-test, to znamená, existuje aspoň jedna nezávislá proměna, která je smysluplně v tom modelu, no a pak dílčí T-testy,
případně intervaly spolehlivosti a vliv těch jednotlivých prediktorů. Aby jsme zkusili ještě jeden příklad a ještě navázali regresí, která bude mít víc prediktorů, tak přidáme kromě toho počtu let strávených ve škole ještě tu proměnu, se kterou jsme pracovali v tom našem předchozím modelu parciální korelace, a to byla proměna B20A, která teda ukazovala počet hodin strávených práce. Formálně, aby jsme nemuseli nikam klikat, tak jenom tady připíšu jako tu druhou nezávislou proměnu na ten poslední řádek. Kdybyste chtěli klikat, tak bychom v tom regresním dialogu tady přidali tu proměnu B20A. No a když bychom takový model spustili, tak se můžeme podívat na výsledky a můžeme srovnat s tím předchozím modelem. Tak začněme s tím, že náš předchozí model měl míru vysvětlení 11%. Teď jsme přidali další proměnou a míra vysvětlení poskočila asi na 18%. Jsme si asi o 7% polepšili. Rozumějte, že asi věcně bude mít nějaký dopad to, kolik hodin pracujeme. Tady teď už je poměrně smysluplná tabulka a ta tabulka toho takzvaného celkového F-testu mi odpovídá na otázku. Je to tak, to je nulová hypotéza, že žádná z těch proměných nemá vliv na příjem, a alternativa říká, aspoň jedna z těch proměných vliv mít bude. Protože je P-hodnota hodně malá, tak nejspíš aspoň jedna z těch proměných vliv mít bude. Tohle my tušíme už z předchozích výpočtů. No a my teď máme teda trošku složitější tu tabulku. Kromě konstanty, opětovně bez věcné rozumné interpretace, to je teď to navíc odpověď na otázku, jaký je příjem člověka, který nikdy nechodil do školy a v práci tráví 0 hodin. Věcná interpretace zcela nesmyslná. Takže první řádek můžeme ignorovat, ale druhý řádek říká, o 660 korun v průměru v našich datech si polepší ten, kdo chodil do školy o rok déle. Chcete-li interval spolehlivosti 520 až 790 jednotek, to je podotýkáme mimochodem číslo poměrně srovnatelné, ať už tady ten bodový odhad, tak ten intervalový odhad s tím, co jsme viděli v té předchozí analýze. No a doba strávená v práci, počet hodin zaměstnání říká, že za každou další hodinu ten člověk dostane zhruba 155 korun. A obě ty proměnné, vyhodnoceno formálně, tady v tom dvojsloupci T a SIG, mají něco, čemu bychom asi řekli statisticky průkazný vliv. To znamená nejenom věcně, ta čísla nejsou úplně zanedbatelná. Připomínám, jsou to data z roku 99, takže to v tom kontextu musíme ta čísla číst, ale i statisticky nejspíš jsou ty hodnoty zobecnitelné na celou populaci ekonomicky aktivních, z níž bylo vlastně vybíráno. Takže to by byl náš analytický závěr. Takže tento model je vlastně o něco lepší, má větší exponenční schopnost a ukazuje, že jak delta vzdělání, tak také počet hodin v práci pozitivně, protože ty hodnoty jsou pozitivní, ovlivňuje příjem jedince. Konkrétně další rok vzdělání přidává zhruba 660 korun a další hodina v práci přidává zhruba 155 korun. Podotýkám, protože máme tady obě ty proměnné v tom modelu, tak tady ty koeficienty také můžeme interpretovat tak, že toto číslo není ovlivněno vzděláním a toto číslo není ovlivněno tím, kolik hodin v práci dotyční tráví, protože ty jejich vliv vlastně kontrolujeme. To znamená, to, co děláme teď, není nic jiného, než vlastně analogie k tomu parciálnímu korelačnímu koeficientu, ostatně proto také těmto regresním koeficientům, když máme těch proměnných modelů víc, jako těch nezávislých, říkám, že to jsou takzvané parciální anebo dílčí regresní koeficienty. Tak, v dalším analytickém kroku se zaměříme na t-testy, neboli porovnávání teda průměrů. A pro jednoduchost se zaměříme na ten nejčastěji používaný t-test, který je takzvaný dvouvýběrový, to znamená, máme dvě nezávisle vybrané skupiny, které mezi sebou porovnáváme. Navážeme na tu proměnou, kterou jsme si tady vypočítali, což byla nějaká ta míra levicovosti. Připomínám, že vznikla skrz tu proceduru count, neboli napočítávání určitého typu odpovědí z té sady A47A až E. Vyšší hodnota znamená vyšší míru levicovosti, nižší pak tendenci směrem teda ke pravicovému uvažování nebo středovému uvažování, to nedokážeme rozlišit v této proměně. No a my teď zkusíme pro jednoduchost skrz ten t-test spočítat, jestli ta míra levicovosti může být různá pro muže a pro ženy.
nejdřív musíme asi si tu proměnou teda tím způsobem zkontrolovat, že opravdu vznikla korektně, takže ta míra levicovosti má hodnoty 0, 1, 2, 3, 4, 5, tak to je asi v zásadě tak, jak jsme očekávali, protože souhlasit mohli 0krát až 5krát s těmi výroky. No a druhá proměna, kterou musíme zkontrolovat, je proměna pro pohlaví, ta má tady technické značení B48, tak já jenom zkontroluju, všechny respondenty máme rozřazené na muže a na ženy. To znamená to, že v tom testu teda budeme pracovat se všemi těmi 1834 respondenty, žádný z nich se nám nestratí. No a budeme-li chtít teda porovnat nějakou tu míru levicovosti skrz pohlaví, tak nabídka, kterou proto můžeme využít, je nabídka Analyze, Compare Means a dvouvýběrový t-test, aspoň to základní zadání, které tady je, je Independent Samples t-test. To zadání probíhá tak, že tady dávám tu proměnou, pro níž si porovnávat nějakou úroveň, v našem případě je to ta zcela poslední proměná míra levicovosti, a tady porovnávám tu proměnou, která je takzvaně třídící, rozděluje ty respondenty na muže a ženy. Připomínám, že má označení tady B48, musím jenom nadefinovat skupiny, ty kódy, když kliknu na pravé tlačítko a podívám se na variable information, jsou 1 a 2, muži a ženy, takže já tady v Define Groups musím udělat 1 a 2. Když to takto specifikujeme, tak poprosíme, respektive je to defaultní volba v tomto testu, také o odhad takzvaného Cohenova D, ono ještě to odhadne i další míry věcné významnosti. V rámci nabídky Options nic extra zajímavého není. No, aby jsme viděli příkaz, tak já opětovně poprosím o paste. Takže příkaz začíná t-test, pak teda ta třídící proměna, tady pod nabídkou variable si ta proměna, si kterou bude pracovat a chci-li zobrazit ty míry věcné významnosti, je tady nový dodatek, protíkám, to je od verze 27, tuším v SPSS nové ES Display Pro. Když to zobrazíme, dostaneme tři tabulky, protíkám, že ty výstupy k té testu jsou vlastně docela komplikované, i když ty procedury sami o sobě zas tak komplikované nejsou. První je popisná hodnota. Vidíme, že pro muže a pro ženy jsou průměry v těch našich datech téměř identické. 3,5271, 3,5284. Dá se tedy očekávat, máme-li nulovou hypotézu, že ty úrovně levicovosti jsou totožné, alternativu, že to tak není, budeme používat ten oboustranný test, že to nejspíš dopadne tak, že tu nulovou hypotézu nebudeme odmítat. To už naznačuje tento popisný výsledek, protože ty hodnoty jsou opravdu velice srovnatelné. Velice podobné jsou i hodnoty těch směrodatných odchylek, to znamená rozptýlenosti té levicovosti pro muže a pro ženy. Takže nejspíš v následujícím kroku skrz levicového test nebudeme odmítat hypotézu o tom, že máme odlišnou rozptýlenost těch skupinách. No, pojďme se na to podívat, je to všechno v té druhé tabulce. A tady v tom prvním dvojsloupci je vyhodnocení právě toho levicového testu, který jsme tady nějakým způsobem odhadovali z těch směrodatných odchylek. Formálně má ten levicového test, omlouvám se, velkou p-hodnotu, a to znamená, že předpoklad shodných rozptylů nebyl zamítnut. Neboli můžeme následně číst ten první řádek, který říká, očekáváme shodné rozptyly. Equal variances assumed. Takže dál budeme číst první řádek. Pokud by tady na nás svítila relativně malá ta p hodnota, četli bychom dále druhý řádek. Takže na druhý řádek teď můžeme zapomenout, můžeme číst první. No a v tom prvním řádku už z té t hodnoty, je to hodnota té testovací statistiky pro ten t-test, formálně je to rozdíl mezi těmi dvěmi průměry, který potom dělíme nějakou společnou směrodatnou odchylkou a společnou velikostí souboru, to vše teda pod nějakou odmocninou, tak to testové kritérium vyšlo jako hodně blízké nule. Připomínám, že ty mezní hodnoty minus 2 a 2 jsou hodně, hodně daleko a proto nejspíš nebude docházet k odmítnutí té nulové hypotézy. Ostatně, když se podíváme, máme tady buď jednostrannou p hodnotu nebo oboustrannou p hodnotu, ty proti sobě vždycky musí být navzájem dvojnásobné, to ty hodnoty plně respektují, můžete si to sami přepočítat. A vidíme, že ta oboustranná p hodnota je vysoká. Připomínám, že p hodnota je pravděpodobnost získání mých dat nebo ještě extrémnějších, když by platila nulová hypotéza. Protože pravděpodobnost zisku mých dat a ještě extrémnějších je obrovská, tak nejspíš tu nulovou hypotézu podržíme, chcete-li většinou říkáme správně, že ji nezamítáme. Takže nulovou hypotézu o tom, že úroveň levicovosti pro muže a pro ženy je identická, nezamítneme. Ten rozdíl je opravdu v našich datech jenom kosmetický a proto tu nulovou hypotézu nezamítáme, protože ta p-hodnota je velká.
Chtěli bychom, ale nemá to tady příliš smyslu, vyjádřit ten interval spolehlivosti, tak si všimněte, že ten interval spolehlivosti toho rozdílu těch středních hodnot pro muže a pro ženy je minus 0,14 až 0,13, v zásadě symetrický okolo nuly, což taky naznačuje to, že k zamítnutí té nulové hypotézy nemá dojít. No a budeme-li chtít vyjádřit Cohenovým D, nebo některým z těch dalších ukazatelů, jako Cohenova D je nejužívanější, tu míru toho rozdílu, tak tady v tom sloupečku point estimate, tam najdeme vždycky ty ukazatele. A to Cohenovské D, připomínám, může mít jakoukoliv hodnotu, obecně od minus nekonečná do nekonečná. Cohen dal to svoje doporučení typu 0,2, 0,5, 0,8, malý, střední a velký rozdíl. No a tady opravdu to Cohenovské D je v zásadě na nule. Připomínám jenom, že technicky se počítá jako rozdíl těch mých průměrů podělený společnou směrodatnou odchylkou, neboli téměř nula poděleno něčím, co nula není, a to znamená, že nám musí být téměř čistá nula. A vyšla nám hodnota minus 0,001, opravdu téměř čistá nula. Takže jak statisticky jsme žádný rozdíl neobjevili, tak ani věcně jsme žádný rozdíl neobjevili, tak by mohl znít asi náš analytický závěr k těmto datům. No a v následujícím kroku se ještě jednou zkusíme s tou měrou levicovosti vypořádat, ale budeme porovnávat v rámci analýzy rozptylů víc než dvě skupiny. Konkrétně pro jednoduchost se zkusíme podívat na to, jestli ta míra levicovosti nemůže nějak souviset se vzděláním. A první krok, který budeme muset udělat, bude, že tu proměnou vzdělání, která teda má více kategorií, poslučujeme do nějakých menších škatul. Takže já nejdřív zrcadlím teda tu proměnou vzdělání, kterou tady máme konkrétně v 8 kategoriích, začínajících od neúplného základního až po vysokoškolské. No a důvody ke slučování máme v zásadě dvojí u této proměny. Jednak, některé ty kategorie jsou málo zastoupené. Máme 18 lidí s neúplným základním, 36 s nedokončeným vysokoškolským. A jednak, kdybychom ji nechali s těmi 8 kategoriemi, samozřejmě poučili bychom tu variantu odmítl, tak bychom museli těch srovnání dělat poměrně hodně. Takže jak z věcného důvodu, tak ze statistického důvodu dojde k nějakému slučování. Můj návrh je, sloučíme neúplné základní a základní, bude jedna kategorie, pak sloučíme ty, co nemají maturitu, druhá kategorie, maturanty sloučíme dokonce asi s těmi neukončenými vysokými školami a vysokoškoláky necháme zvlášť. Já to udělám velice rychle přes příkaz recode, je to teda proměna B8, novou proměnou pojmenujeme třeba jenom technicky jako vzdel a vezmu teda kódy 1 a 2 a ty převedu na kód 1, pak vezmu kódy 3 a 4, ty převedu na kód 2, pak kódy 5, 6 a 7, ty převedu na kód 3 a kód 8 převedeme na kód 4 a ta nová proměna se bude jmenovat vzdel. Já ji hned pro jistotu zrcadlím ve formě četnostní tabulky, aby jsme ji mohli zkontrolovat, tak teď vidím, že jsme tam někde udělali chybičku, tak já už vidím, je chybička, tak už ji máme snad upravenou. Takže máme 305 lidí se základním vzděláním, můžeme zkontrolovat, předtím jsme měli 18,287. To je skutečně 305, vysokoškoláků bylo 169, 169 vysokoškoláků, mohli bychom provést kontrolu těch ostatních a zjistili bychom, že je všechno v pořádku. Jediné, co by bylo vhodné, je popsat si ty kategorie 1, 2, 3, 4, budou se nám lépe číst následné analytické výsledky, tak já v tom případě připíšu teda pro tu proměnou vzdělání popisky, takže Val Lab, napíšeme popisek pro tu první kategorii, což bude teda základní škola, takže napíšeme ZŠ. A teď jenom teda budu kopírovat a upravovat pro ty další kategorie. Tohle je vysoká škola, tohle je střední škola s maturitou a ta druhá kategorie bude střední škola bez maturity. Jenom musíme upravit ty kódy 1, 2, 3 a 4. No a pokud jsme všechno udělali dobře, což nezjistíme, tak si opětovně skopíruju příkaz na četnostní tabulky a zrcadlíme a máme skutečně popisky základní škola, střední škola bez maturity s maturitou a vysoká škola. Tak tuto chvíli máme připravenou analytickou úlohu a připomenu, že chceme pro tu naší proměnu, která je úplně na konci, míru levicovosti, ji porovnat oproti těm čtyřem kategoriím vzdělání. Nulová hypotéza v analýze rozdílu bude říkat, že míra levicovosti je napříč těmi vzdělanostními kategoriemi zcela analogická, alternativa, že aspoň dvě kategorie se liší a budou-li se lišit, budu potřebovat něco, čemu říkáme následné testy.
Pojďme teda si to ukázat v Analyze a Compare Means. Najdeme proceduru Van, Vej a Nova, a česky teda asi nejlépe jednofaktorovou analýzu pro styl. Tak tady zadání těch proměnných je zase velice jednoduché. Míra levicovosti je ta závislá proměna a tím třídícím faktorem, chcete-li, je ta proměna vzdělání, ty čtyři kategorie, kterou jsme si právě vytvořili. V rámci nabídky Options poprosíme o popisnou statistiku, poprosíme o test schody rozptylů, protože to nevíme, jak to dopadne. To je asi to první, co bychom tady mohli žádat, a vložíme skrz paste, aby jsme viděli příkaz. Příkaz zní one way, ta závislá proměna, pro ní budu porovnávat střední hodnoty, a za buy je ta třídící proměna a pak jsou tam teda ty požadavky na popisnou statistiku test schody rozptylů. Takže můžeme spustit a můžeme se podívat na výsledek. První, na co se můžeme podívat, je, že ta míra levicovosti napříč těmi vzdělanostními kategoriemi v těch našich datech, proto to ještě neprovádíme zobecnění, není úplně vyrovnaná. Hodnota téměř 4 pro lidi s základním vzděláním, hodnota 3,8 pro středoškoláky bez maturity, středoškoláci s maturitou mají hodnotu 3,3 a vysokoškoláci dokonce hodnotu 2,6. Naznačuje to, že ta míra levicovosti je postupně sklesávající veličina tím, jak jdu k vyššímu a vyššímu vzdělání, a že nejspíš pro tu naši hypotézu, která je ta nulová hypotéza, to jest, že napříč vzdělanostními kategoriemi ta míra levicovosti srovnatelná, nenajdu podporu. Takže nejspíš tu nulovou hypotézu budeme odmítat. To už naznačují tato popisná data. Směrodatné odchylky nejsou úplně odlišné, ale drobné odlišnosti tam nacházíme. Vidíme, že postupně, jak jdeme k těm vyšším kategoriím vzděláním, tak ta variabilita těch názorů vlastně roste. Takže nejspíš Leveného test povede k zamítnutí nulové hypotézy, předjímám z těchto výsledků. No a ten Leveného test tady máme v analýze rozptylu dokonce čtyřmi různými způsoby provedený, ať už na průměrech, mediánech s nějakou korekcí a pak na těch takzvaných ořezaných průměrech, ale vždycky je ta prehodnota hodně malá. Říká nám to, když se podíváme na tu následující tabulku, že tuto tabulku bychom neměli používat, protože tato tabulka vychází z toho základního testu, který vytvořil Fisher a který předpokládá shodné rozptyly. Pokud ty rozptyly shodné nejsou, tak tuto tabulku bychom neměli používat, měli bychom používat některý z těch alternativních testů, buď ten Brown-Forsythův nebo Belchův z toho, co nabízí SPSS, takže já teď formálně tuto tabulku smažu, aby jsme viděli, že s ní nemáme pracovat. No a půjdeme znovu do toho zadání, na tu analýzu rozptylu, a nabídce na ty jednotlivé testy, těch options, poprosíme buď o Brown-Forsythův nebo Velchův test. Tak já třeba poprosím o ten Brown-Forsythův test. No a protože už víme, že nemáme shodné rozptyly a že to nejspíš s tou novou hypotézou nedopadne dobře, tak já už v rámci nabídky post-hoc poprosím také o některé ty testy. Mám tady velkou nabídku těch pro shodné rozptyly a menší nabídku pro neschodné rozptyly. My nemáme shodné rozptyly, takže vybírám ten asi nejpoužívanější, což je Games Whole Test. Dáme Continue a dáme Paste, jenom si můžeme všimnout, že teda v příkazu dojde k drobné odlišnosti, konkrétně tady na tom řádku Statistics přibyl ten Brown-Forsythův test a přibyl také celý řádek pro ta následná srovnání. GH je zkrátka toho Games Whole a testu, který budeme teď používat, a má fixovanou tu celkovou hladinu statistické významnosti na 5%, což je asi to, co běžně chceme. Když to spustíme, můžeme projít výsledky. Tak já první, co udělám, je, že analogicky k tomu předchozímu příkladu smažu tuto tabulku, s tou bychom pracovat neměli, a zdůrazním, že teda teď tady máme ten Brown-Forsythův test. Nulová hypotéza, ať už máme tu základní analýzu rozptylu od Fischera, nebo ty alternativní testy Brown-Forsythův či Velchův, je vždycky stejná, to znamená, předpokládá shodu v našem případě míry levicovosti napříč vzdělanostními kategoriemi. Alternativa říká, že aspoň ve dvou kategoriích je nějaká odlišnost. No a máme-li malou p-hodnotu, což tady zcela jistě máme, tak můžeme říct, že aspoň dvě ty vzdělanostní kategorie se v míře levicovosti nějakým způsobem liší a musíme přezkoumat, které to jsou, a zjistit, jaké ty odlišnosti jsou. No a to za mě dělají ta vícenásobná srovnání. Protýkám, že tato tabulka má pro ty různé testy v SPSS dvojí různou podobu, tady vidíme, řekl bych, tu klasičtější, která na jednotlivých řádcích provádí ta jednotlivá párová srovnání.
aby jsme to neměli tak jednoduché jako uživatelé, tak těch řádků je tady zbytečně moc, protože například srovnání základní školy a střední školy bez maturity najdete na prvním řádku, ale pak stejně tak také na řádku čtvrtém, jenom v opačném gardu. Prostě ten čtvrtý řádek je to samé, co ten první, jenom je to převrácené zrcadlově, tady je 0,186, tak minus 0,186 a tak dále. V každém případě, každý jednotlivý řádek, znovu říkám, musíme to pročistit a půlku z nich vyhodnocovat nemusíme, čteme jako jednotlivé srovnání těch dvou kategorií, jsou to ty následné testy. No a můžeme ho vyhodnocovat tak, že tady máme vždycky nějakou tu p-hodnotu, která mi říká, jestli mezi těmi dvojicí rozdíl v populaci je, jestli ho mohu zobecnit nebo ne. Je-li tady velká p-hodnota, to platí pro to srovnání základní škola a střední škola bez maturity, pak nejspíš tento rozdíl jsem v mých datech neobjevil, neprokázal statisticky průkazně na 5% hladině. Je to mimochodem jediný rozdíl mezi těmi lidmi ze základní školou a střední školy bez maturity, který jsem neprokázal. Všechny ostatné, když projdeme ty hodnoty, průkazné jsou. Ostatně, když se podíváme na ty popisné statistiky, tak to není překvapení. Tady bylo zhruba 4, tady bylo zhruba 3,8, ten rozdíl byl i věcně poměrně malý, ty zbylé už uskakovaly poměrně výrazně od sebe navzájem. Takže výsledek těch vícenásobných testů se vlastně dal předjímat. Takže jediný rozdíl, který nedokážeme na základě těch dat konstatovat, co je míra levicovosti mezi lidmi s základním vzděláním a středním vzděláním bez maturity, u všech ostatních dvojic už ty rozdíly prokazatelné jsou. No a přidáme k tomu ještě několik doplňkových možností interpretace těch výsledků. Já se znovu vrátím do toho dialogu na analýzu rozptylu. Jednak můžeme požádat zase, a tady to není defaultní, musíme to aktivně požádat o míru věcné významnosti těch rozdílů. Konkrétně nejužívanější je Fisherovo ETA na druhou, a těch ukazatelů je víc. Řekl bych, že dneska už téměř stejně známe jako Fisherovo ETA na druhou, je to ISO Omega na druhou. No a jednak v rámci té nabídky ještě můžeme poprosit takzvaný means plot, není teda sice nějak převratný, ale lepší než nic. Tak já v tuhle chvíli zase pustím teda ten příkaz, spustíme si ty výsledky, no a první teda, co okomentujeme, bude to tabulka s těmi takzvanými effect sizes, byly mírami věcné významnosti. My jsme konstatovali, že mezi všemi skupinami, s výjimkou teda té dvojice základní škola a střední škola bez maturity, existuje rozdíl v té míře levicovosti. Ale otázka je, jak moc ta míra levicovosti je opravdu těmi vzdělanostními kategoriemi ovlivněna. No a tady nás v úvodovkách na zem posadí ta hodnota toho ETA na druhou, případně těch alternativních ukazatelů, které tady jsou, jako je epsilon, omega, na druhou v těch různých variantách. Protýkám, že smysluplné jsou ty první tři, ta první čtvrtá pro nás relevantní není. No a ta je poměrně malá. Zase tu hodnotu interpretujeme podobně jako ukazatel R na druhou v regresní analýze, vynásobíme STEM a interpretujeme v procentech. Neboli vzdělání, rozumějte, vzdělání je rozdělené do těch 4 stupňů, ovlivňuje tu míru levicovosti z 8%, mi říkají tyto indikátory. Zbylých 92% mé levicovosti, pravicovosti ovlivňují nějaké jiné faktory. No a poslední, na co se můžeme podívat, je graf, ale ten graf je mírně zavádějící, protože vždycky to měřítko má uměle roztažené, ale vidíme, že tento rozdíl je opravdu výrazně menší než ty ostatní rozdíly.